Nissan 350Z na drifty. Ani Mitsubishi Lancer Evo 9, tím jezdím revy. Pro to jiné auto. Každopádně. Já jsem natáčela videoklip na tuhle píseň a mám tam 96-letou vysokoškolačku, která vyhrála paměťovou olympiádu. Proto stáří pro mě znamená 90+, jo? Takže tady jsou zatím sami mladíci a mladice. A možná se spolu ještě sejde na vysoké škole, že? Přesně. Až budu starou ženou, budu chodit přístav, stát hrdým mužem. Až budu starou ženou, budeme spolu, co ještě všechno může. Až budu starou ženou, tak budu šedou, ale hrdou jako Olšu. Budu mít přesto dolou, no. Těbět je nás u plaště, až budu starou ženou, nebudou. Varťáckou, můžu to tak říct, ženou.